krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska je první otevírání lednovýho branded boxu u nás v bytě. Lepší pohledy jsme takhle na tmu nenašli, jak jsme přišli po pár, už nějak bylo na chvilku tma, tak jsme měli návštěvu, tak jsme nestíhali točit, já tomu, že světlo je docela OK. Tohle je asi nejlepší, co jsme kde našli, takže snad to bude dobrý. Tak, a my rozbalíme. Dneska je teda takovej docela lehoučkej, že? Ale se nedám dva květy. Nepřijde, pokud by vám těžší. A nic tam než bolinka, takže dneska bez pítmu. Ale jestli tam bude jídlo, tak si dobře nejme. Tak, beru první věc. A jako první je tady, tady jablečný džus. 100% tady ten od, už to tam jednou bylo, tady ta značka Harbou. Nebo Harboe. A ten je úplně strašně úžasný, jacký. Ten je strašně chutná minule. Nevím, jaká byla minule příchuť, nevidíš? Harboe. To je pure jablko. Ale tady máš značka Harboe. Myslím, že i to pivo bylo z té značky, no, to pivo bylo, to medvědí. To bylo, ale to jsem vůbec nevěděl, to já myslím, že to je poprvé, co to bylo. Ne, nějaký džus tam mám pocit, už byl, což je plně mimo zlambě, čověče. No, jsem tam dobře. Jsi tam úplně bytomně. Já jsem tam barajně. Tak. Tohle je jablečný džus, ne ty umělotiny, co kupujem. Ne, ti přijde všechno stejný. Ale takový ten pravý, hustý a hrozně dobře jablečný, kudu na to jak mošt, skoro. A tak já si teda tady vytáhnu, je to z reklamy a je to Ricola. Jsou to Ricola, to jsou ty bombony, třeba když máte kašel nebo máte bolení v krku, tak jsou to obyčejné ty takové tabletky a je to švýcarská firma Ricola? Myslím si, že to je švýcarská firma Ricola. Ty obyčejný švýcarský bombóny proti kašli. Takže Ricola bombóny. Dále to bylo... Je to bebaldy. To vypadá tak sušený maso, ale je to tady ta mixitka. Jo, bez lepku, třešení a mandle. No, tak to mi určitě chudno nebude, tak už předem asi říkám. Tak, půjdeme si slezně. Ochutnám jako správný brandusman. Co to je za pojem? Novej. Kašlo, to bylo určitě výborný, protože já tady tyhle umělou hmotiny a tady ty různé plátky hrozně miluju. Tohle mi teda fakt nechutná. Zabavuje se prostě státu. Tak, no, to jdeš vykám. Tak si vezmu tuhle lahvičku. Tam nic neštěrká, to je zvláštní, že se nám to neozval. Ale mám tady. Vypadá to jako, že asi je to víno. Ty bublinkaty. A název to nechám na tebe, protože němčinu jsem nestudoval, takže nevím, co to je za název. Rotkäppchen. Bude asi červený víno. A nevidím. Nevím, je to možné, že by to mohlo být červený víno. Německy neumím. Ten název, ale tady umíme česky. Že německy neumím, takže ten název nepřeložím. Deseš. A je, tady je. Vidím to. Jo, tady to. Takový to největší. Šumevé víno z produkce rodinné firmy. Takže prostě šumivé víno. Nic bych tomu dál neříkal a myslím, že bychom mohli pokračovat dál a potom si to můžeš dočíst, ne? Já už jsem to dočetla, mě zajímavé to nebylo. Prostě šumivé víno, asi červený bych tak jako řekla. Tak, jako další já si beru jížka. Ježiš, tu se mi bude hodit zrovna svíčkovou v neděli. Super, takže je tady takhle jížka a já nevím, jestli je to sypký nebo tekutý. Vláčná jížka v vaničce má chuť a konzistenci, jako byste ji připravili sami. Samozřejmě se dávku je lžící a výborně se rozpouští bez vátek, aspoň nebudu muset. Aspoň neudělám zase hrnec jížky, jako se mi povedlo minule. A nevím, co je na tom pravdy, ale psali tam, že ta jížka je bez éček. Takže asi zdravá jížka. Asi to není složení rostlinné, ale palmový, řepkový, takže je to pěkná značka. No, píšou, že v jídle nebudeme mít hrudky, tak třeba to bude. Ale bez dva. Budu mít si sobě tunu palmovýho oleje, ale bude to bez éček. A bez hrudek. Tak, já si tady vezmu, máme nové Mentos,
s chutí karamelu a čokolády. To druhý to byly to... To je bílá čokoláda, takže jedno je bílá čokoláda a karamel a druhá je normálně klasická čokoláda a karamel. To se nedokážu představit, domů, to se to pak musíme ochutnat. Ne, to pak ochutnáme, k tomu byl ještě letáček. Jsme pro. Takže my... Jsme pro. Vyzkoušíme tu novou a myslím, že to chceš, jestli to chceš vyzkoušet teďka? Za chvilku, až to doděláme. Dobrá, tak to doděláme. Jako další, to asi, já nevím, jestli to mám říct společně, společně k sobě. Ne. Takže máme tady magy, nějaký polívky, takový ty instantní, bych tak řekla, tady je rajská sladka s těstovinama, tu já nerada. A pak je tady písmenková jemná s hráškem, ta bude asi pro mě lepší. Rajská sladka, tu mám rád. Fajn, tak to je tvoje. Máme rozděleno. A je to odnes. Já jsem nevěděla, že Nestle dělá magii. Nemáš Nestle? Tu. To je to nevíš, to tam vždycky je. Ne. No, má Nestle. Mám to tam nepůjde. Je hustý. No, a už ti vyzkoušíme návod přípravy. To si potom přečteš. Je, no chci vědět, jak se dělá. No, tak jo, když to přidám. Je to ne. A já to nechám a já udělám menší vložku. Je tady, ještě máme tady jídla, které se dají nedají udělat. Ber to. Takže španělský hovězí plátek. Ne, štěpánský hovězí plátek. Španělský. Už jsem si myslel, že tam je ptáček, já jsem si to nečetl. Štěpánský hovězí plátek a vinný přeliv na lososa. Máme tam recepty. Skvělý, takže kdo by chtěl, tak si to může uvážet potom někdy. No a to si rovnou vem. A jelikož to nechce, tak to mám já. Dávaj to tam pořád a nevím proč, ale březňák, jedenáctka, klasický pivo. To bych chybilo v lednici pivo, tak tady ho máš. Chybilo mi tam pivo, ale... Tohle si to není dobré vyhořit. Ne, že by nebyl březňák jako dobré, ale preferuji jiný značky, ale ohnit se to bude. Myslím, že nám tady zbývá poslední ochutnávka. Já jdu ochutnat. Bílá nebo černá? Bílá. Tady karamel. Oh, tak a tam je taky karamel. Tam je černá a tak bílá. Tak já zkusím černou. A pak si to vyměním. Dobrá. To se do tebe láze. To se neříká, já nemělá. Soráč. To se neříká, kdyby jsi mohla vystřídnout třeba. Já už to mám. Takovýhle bombonky. Takový bobky, ježiši. A tady je takový bělejší bobek. Ale hrdí jako stráčka. Bobánek? Au, jak jsou pro pantu. Ale neříkám, že to je tvrdý hrdí. Tak mi vytáhá všechny bomby. No, ale to vytáhá. Spustí všechno stupně. Chodná to jak takový to karamelový rýžátko. Jo. Jo. A to je tvrdý, přesně. Takový to, jak se hrozně mňáco lesy. Vezmi, mňám. Vezmi, to vyteklo, to je zemnič. Tady je nějaká náplň, ale to je hrozně dobrý. Fůj to. No, tak je dobré. Bylo lepší. Bych pronikal. To je dobré lepší. Mně tak moc neteče. Teče. Teče kvádový teda. Bych to teda ukončil. Bude to dobrý. Počkej, já jsem to neukončila. A tohle byl teda celý Brandon's box. Já myslím, že jsem moc povedl. Tady tyhle mentosky jsou úplně bezkonkurenční. Asi i lepší než takový ty obyčejný klasický mentosky. Mně tady to teda fakt jako chutná. Co pak zbyli? Jížka až na ten palmový olej jako mě nevadí, takže já to úplně spotřebuju. Víno bude na večer chvíle romantiky, bude dobrý? To bude malá chvíle s takovou pidí lahvičkou. No to by stačí dvě skleničky, jo? No, tak akorát. No. Máš tu. Pivo, myslím, že jakože dobrý, jako je to jedenáctka, nevím, proč je zelené, ale tak... Asi z nějakého důvodu, jo, protože je to ležár,
jsem to, jestli nebyl, ale taky ležák. Nevím. No a tady tu vodičku, to tady to je úplně asi výborný. Tady si to já ráda. A tečinka už je stězená, takže geniální. A polívky se taky určitě jako budou hodit a bombonky si spopač. Rýkola. Takže to se všechno bude hodit, já myslím, že se bere notebox po obrazu, co všechno využijeme. No a... A? Já ještě vám tady něco ukážu. Jak jsme měli tu tyčinku mixit. Tak tady mají napsáno takový, mně se to takové líbí. Tam psali, bylo něco v nepořádku, tak to si zaslouží vytáhnout za uši. A já myslím, že tyčinka byla výborná. Mě nechutnala. Takže myslím, že za uši vytáhat je nebudem. Já jenom za jedno. Ne. Takže tohle byl teda celý Benzo Zbox, já doufám, že se vám video líbilo. No a my se samotěžíme zase u nějaký další, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!